Můžu? Takže já děkuji za nominaci Jirkovi Kinclovi. A tímto bych chtěl nominovat Martina Michalca, Ester Peligusovou a Veroniku Kabelkovou. Tak, já děkuji za nominaci Daliborovi Kolářovi. Tak jdem na to? Zdraví. Až poznáte, jak se to dělá a dělá se to má. Seděli spolu u téhož stolu, ona vždy oči sklopené dolů. Já neznal, že neměl tušit, boju miláčku, jak se to dělá a dělá se to má. Jednou je málo, 10krát moc, 5krát to stačí za celou noc. Za pravdu dáte, až poznáte, jak se to dělá. Kousíček, ještě jeden kousíček. Já jsem byl chlapec, panic nesmělý, ona vždy řekla. Jinak bych chtěl ještě do nominace přidat Ondřeje Poledňu, dodavatele tohohle krásného medu. Ondřej Poledňu jako nejlepší med, jo. Dobrý, můžeš typnout.